I když se podle lidové tradice 30. dubna čarodějnice slétávaly až v noci, na Horní Bečvě je potřeba zahájit setkání všech tajemných bytostí o pár hodin dřív. Každý rok se na tuhle akci totiž těší spousta malých dětí a ty nemohou dlouho ponocovat. Na hřiště tak dorazili i letos ve stylových kostýmech, o zábavu se jim staraly místní maminky. Již druhým rukem se nám osvědčila dílna tvoření, takže tam si děti vybarví své trička, nechají si je na památku a to se jim strašně líbí. Od úterka už má čtyřletá Adélka Oleksovičová nové čarodějnické tričko, vyzkoušela si ho hned na sletu. Malováním ale zábava teprve odstartovala, děti si vyzkoušeli pak skoky v pytli, lety na koštěti nebo hod krysou. Jo, bylo to super, je to tady skvělé, je to takové zábavné. Já jsem přišla s mamkou a se ségrama. Dělala jsem soutěže. Na zdárný průběh sletu dohlížely členky sdružení Bečvánek jako čarodějky prvního stupně. Čarodějnické jména, to je podle našeho jména. Já jsem než Soňa, takže jsme si dali jenom přípony, takže já jsem Soni Míra. Před šestou večer už se všichni těšili na to, jak vzplane připravená hranice, ale pozor, na Horní Bečvě organizátoři potvrdili nejen smysl pro humor, ale i zodpovědnost. Každým rokem máme přistavené hasičské auto, které nám propůjčí, že si děti můžou prolézt, povozit se, a taky jsou tu hasiči z toho důvodu, že nám tu hranici hlídají, když ji zapálíme. Na sletu se sešli místní lidé letos už po čtvrté.